Je ráno, budem hledat maminku. Já ji dneska najdu, to ti přísahám. Au. Stávej, ty beze jména. Já nejsem beze jména, jmenuji se Blue. A ty? Stará. Úžasné jméno je, já jsem největší skokan ve stádu. Na hříběte, ha. A já jsem nejlepší běžec z hříbátek na světě. Mamice jsem se narodila ve 4 hodiny. A to je svět skákání. Au. Proč je tady ta blbá stěna? Samozřejmě. Půjdu ti pomoct hledat maminku. Tak jdem. Tak počkej. Hop! Maminka! Maminka, moje maminka. Jak to tvoje maminka? Moje maminka. Jak to? Maminka, moje maminka. Musím vám něco říct. Vy jste ségry. Takže my se celou dobu namáháme a jsme ségry. Vždyť ségry se hádají, ale je to dobrý, když se nehádáte. Mami, tak jdem domů. Jasně. Tak honem. Tak jo, ségra. Vy jste ulehli. Tak to vypadá, že moje hříbátka ulehly po dlouhé cestě. Je konec 2. dílu.